Být vědcem pro mě znamená zažít ten úžasný okamžik, kdy objevím něco zcela nového. A v tu chvíli jsem já na celé planetě ten jediný, který to ví. Děkuji, dobré ráno, jmenuji se Larisa a jsem velmi ráda, že z vás přišlo tolik lidí. Pocházím z Lipska, pracuji v této budově, kterou tady vidíte, a hned tady začneme. Je to taková zvláštní podobizna, kdo to je, souvisí to nějak s kmenovými buňkami? V řešení uvidíte potom během přednášky. A kdo bude znát to řešení, není to až tak složité, tak potom byste dostali nějakou čokoládu jako cenu. Takže si dávejte pozor. Na začátku jsem vlastně ani nevěděla, co už víte o kmenových buňkách, takže musím začít úplně od začátku. Asi víte, co to jsou kmenové buňky. Velmi krátce řečeno, proč vlastně jsou tak zajímavé kmenové buňky. Je to z toho důvodu, že oni se mohou vyvíjet do všech jiných druhů buněk. Nemohou se stát pouze novými buňkami, ale kmenová buňka se může stát každou jakoukoliv jinou buňkou těla. Některé kmenové buňky můžeme získat velmi jednoduše, o tom ještě budeme mluvit. A potom jsou kmenové buňky také k dispozici vlastně ve všech tkáních lidského těla. Samozřejmě, když se narodí malé dítě, se musí vyvíjet celé tělo. A tak, když já, dejme tomu, se zraním jako dospělý člověk, tak se musím zastarat, nebo tělo se musí postarat o to, aby se rána zahojila. Samozřejmě jsou nějaké problémy i ve výzkumu. A kdybychom chtěli využívat v terapiích, tak to musíme zohlednit. I kmenové buňky stárnou u novorozeněte, jsou kmenové buňky mnohem vitálnější než u 50-letého člověka. Potom, když bychom chtěli používat kmenové buňky v terapii, takže budu mluvit o něco pomaleji. Tak teď jsem ztratila souvislost. Dědičné nemoci nemůžeme léčit, když nemáme k dispozici kmenové buňky. Totiž ta dědičná nemoc je také k dispozici v těch kmenových buňkách. Kdybych někomu dala kmenové buňky s tou dědičnou nemocí, tak ten nový člověk dostane také dědičné nemoci. Potom máme další věci, co se týče například nádorů. Kmenové buňky se můžou stát také novými buňkami. Je to tehdy složité, pokud začnou růst nekontrolovaně. Tak by se stali nádorem a mohla by z toho vniknout až rakovina. Potom existují takové základní pojmy, nevím, jestli to znáte, multipotentní, pluripotentní, omnipotentní, diferencovat, proliferovat, autolog, alogen, to jsou pojmy, které budu často používat. A když ty pojmy znáte, tak byste mohli takto kývat, nevím, jak bych vám to krátce vysvětlila. Takže vám to radši vysvětlím. Takže například máme tyto tři pojmy, multipotentní, pluripotentní a omnipotentní. Ty definují, co taková buňka umí. Omnipotentní je buňka, která vlastně se sloučila z vejce a ze spermatu. Když něco takového implantujete do ženského těla, tak z toho může vzniknout celé těla nová lidská život. To je buňka, která existuje pouze v tom jednom stádiu. Později už to nemá. Potom máte pluripotentní buňky, které se mohou potom vyvíjet do dalších druhů. Různé kmenové buňky, které mohou se vyvíjet do různých nových tkání, ale už to nejsou ty úplně univerzální buňky. A multipotentní kmenové buňky jsou takové, které už se mohou stát pouze několika málo omezenými novými druhy. Například kmenové buňky z pokožky se mohou stát už jenom další kůži. Omlouvám se tady ještě, že jsem zapomněla na dva další pojmy. Buňka se diferencuje, když se stává něčím novým. Například kmenová buňka se stává buňkou ze chrupavky. Proliferovat je, když chce někam proniknout. Potom máme ještě pojmy autolog a alogen. Pokud bych dostala takovou terapii s kmenovými buňkami a vzala bych svoje vlastní buňky,
tak to je takzvaná autologní transplantace. Alogenní transplantace je tehdy, když já bych byla nemocná a dostala od někoho z vás kmenové buňky, jakoby transplantování, tak to je alogenní transplantace. Znáte ještě další pojmy? Existuje autologní, alogenní, existuje něco dalšího ještě? Další forma z lidí na lidi, co by mohla ještě existovat? Existují ještě xenogenní, například ze zvířete na člověka, jenom abyste byli informováni. Takže konkrétně řečeno kmenové buňky, to je jako vy, žáci z vás se mohou stát cokoliv na světě, když budete něco dělat jako profesi, a kmenové buňky s nimi je to stejné. Ty mohou všechno dokázat v těle člověka, anebo se z nich stávají nové kmenové buňky. Toto je video, trošku to musíme technicky upravit, zatím to nefunguje. Tak, a tady vidíme následující, vidíme člověka, lépe řečeno, je to tady ženské tělo, všichni to znáte, vajíčko vejcovodem putuje a tady vidíme sperma, to proniká do vaječné buňky a pak dochází ke chemické reakci, tedy genom ženy, genetická informace ženy a muže se sloučí a pak se tato buňka začíná dělit. A prochází vejcovodem zase zpátky do dělohy a tam se začíná dělit a celý tento proces trvá zhruba 3 až 4 dny. A hned to uvidíme. Dělení buněčné, 2, 4, 16 a tak dále. Buněk si jich stále více vytvoří takovou válku, tomu se říká blastocyst, takový plášť, to si ještě zapamatujeme na později. Tady máme takový plášť a když se na to blíže podíváme, tak tady uvnitř vidíme vnitřní masu buněčnou, inner cell mass anglicky, a z toho se jednoho nestává člověk a kolem toho je placenta a všechny podpůrné tkáně, supporting tissue. Buňka pak proniká do dělohy, takže tady se začíná mluvit o těhotenství. Já vám chci ukázat něco, co považuji za zajímavé. Buňky mění své pořadí, dá se říct, vytvářejí takovou diskovou strukturu a už v tomto raném stádiu, tady vidíte, jak buňky migrují a už v tomto raném stádiu můžeme mluvit o kmenových buňkách, protože ony, z nich se může stát cokoliv. Tady je onen pojem trojlístkový zárodek, ektoderm, mezoderm a endoderm a tyto, sem spadají všechny tyto buňky. To znamená, můžete kosti, kůži, z toho se můžou stát také vnitřní orgány, cokoliv. A jak se to dále vyvíjí, to se začne točit v určitém okamžiku. Tady se začíná formovat páteř, apoptóza a ruce vznikají, nohy a o 9 měsíců později, to víme, co nastane, z toho vznikne malé dítě. Takže tento proces vývoje začíná už velice v raném stádiu. A teď jsem vám ukázala obrázek kmenové buňky. Kmenové buňky existují v mnoha tkáních a jedna z vlastností z těchto buněk jsou mezenchymální kmenové buňky. Tyto totiž jsou schopny se vyvinout v různých orgánech, například chrupavku nebo v játra, v kůži, srdce, cokoliv. A bez ohledu na to se ještě přišlo na to, že tyto buňky můžeme i v rámci těchto tkání nalézt. To znamená, v játrech máme ještě buňky, hepatocyty, které mohou být použity a vykazují vlastně vlastnosti podobné kmenových buňkám v kulturách. Takže můžeme se na to podívat patologicky, dají se zabarvit, oni vypadají pak úplně jinak, nervové buňky, ty mají úplně jiný tvar, fibroblasty, ty jsou jakoby slámovitě strukturovány a v srdci vypadají zase jinak, takže ty kmenové buňky vypadají rozdílným způsobem. A přišlo se na to, že
existují v podstatě tři zdroje pro kmenové buňky, s kterými dnes převážně pracujeme. Jednak je to kostní dřeň. To je skvělé, protože tady najdeme mnoho kmenových buněk. I kmenové buňky, které jsou hematopoetické kmenové buňky a mají různé funkce. Problém i nadále spočívá v tom, že třeba když máte malou operaci, tak jste lokálně uspání a pak dostanete injekci, zhruba tak 10 až 30 ml kostní dřeně se musí přitom vyjmout. Pěkné je, když to mohu vzít pouze z krve. To pak funguje tehdy, když pacientovi, když tady třeba dáte určité růstové faktory nějakou chvíli předtím a pak se to dává do krve a pak můžete prostě jenom ho napojit a bere se to z žíly a takovým způsobem můžete hezky izolovat kmenové buňky. Těch ovšem nedostanete tolik, jako když bych přímo to napojila na kostní dřeň. A ostatně se velmi často používá pupečníková krev. Přišlo se na to, že v pupeční šňůře existují dobře použitelné buňky. Problém je, že je mohu odejmout jenom tehdy, když já jako matka se rozhodnu k tomu, že kmenovou buňku pro budoucí terapii svého dítěte budu chtít použít. Jsem-li tedy dospělá, to mohu udělat. Existuje celá řada firem, které se tímto vydělávají dobře peníze a které nabízejí celý tento proces. Když pár očekává dítě, tak mohou použít a nazbírat tuto pupečníkovou krev. Pak se izoluje jenom část kmenových buněk, není možné si ponechat všechno. Tedy ukládá se to při minus 135 stupních, v současné době tak asi 20 let. A pak se používá tato krev pro pozdější terapie v specifických případech, třeba když má někdo leukemii nebo něco podobného. Tedy výzkum dneska ještě není v takovém stádiu, že můžete všechno vyléčit pupečníkovou krví, ale rodiče doufají, že třeba za 20 let to už bude tak daleko, že tyto kmenové buňky budou moci být používány pro budoucí terapie. Takže ještě je to třeba omezeno dnes na váhu pacienta. Normálně se tím léčí pacienti do váhy, řekněme, myslím 30-40 kg a dospělý člověk ten už váží podstatně více. Ale, jak jsem řekla, přišlo se na to, že kmenové buňky jsou obsaženy i v jiných tkáních. Například tedy problém je v tom, že kmenové buňky jsou v mozku, ale nemohu je odsud získat tak lehce a proto se soustředujeme především na kostní dřeň a na krev. A tady celou dobu mluvíme o takzvaných adultních kmenových buňkách. Ví někdo z vás, jaký ještě jiný výraz existuje pro kmenové buňky? Nikdo? Tak, to si musíme probrat všechno. Ještě existují embryonální kmenové buňky a teď jsme byli, předtím jsme se dívali na ono video. Oplodnění vajíčka, buňka se dělí, pak mám tady blastocysty s vnitřní buněčnou masou a vědci by rádi učinili následující. Tuto vnitřní buněčnou maso by chtěli vyjmout a učinit z toho předmět zkoumání. A tyto vnitřní buněčné masy, ty se kultivují, pak se je zmnoží a opět tady máme ony tři zárodečné listy, ektoderm, mezoderm a endoderm. A tyto embryonální kmenové buňky ještě navíc vykazují další vlastnost, protože jsou schopny se zase vyvinout ve sperma nebo v vajíčku. Jsou ještě potentnější než adultní kmenové buňky, které můžeme získat z kostní dřeně. A tady existují s tím etické problémy. Proč? Například církev říká, že ano, jestliže bych vzala tuto blastocysty a implantovala do ženy, tak se z toho stává člověk. Což znamená, že pokud pracuji s těmito buňkami a tato vnitřní buněčnou masu výjmu, tak už to nemůžu implantovat a mohu tím zabít člověka. A církev a řada různých etických komisí říká, že embryonální buněčný vývoj je, nebo výzkum je z etického hlediska kritický. Já jako vědec či vědkyně mohu říct, ano, to je jenom tak pravda na půl, protože jak se člověk dostane k takovýmto buňkám? Normálně to vypadá tak, že pár může, třeba nemůže mít přirozeným způsobem dítě a tak se rozhodnou pro umělé oplodnění. Takže lékař vezme 20 vaječních buněk ženy, sperma muže a dá to dohromady v laboratoři a pak se začíná implantovat. První oplodněné vajíčko se vloží do ženy, to není dítě, ale při páté buňce to funguje, žena je těhotná, má dítě, všichni jsou šťastní, páreček řekne výborně, tak máme malou rodinu, už nechceme žádné děti. A teď tady ještě 15 buněk při minus 135 stupních byly zmraženy, ale tyto buňky po určité době se vyhodí. A výzkum tady říká, pozor, ty bychom ještě rádi použili.
Tady bychom chtěli vnitřní buněčnou masu izolovat a z toho pak provozovat výzkum. A tady je onen spor mezi etickými záležitostmi a církví a říká se, že vlastně se tím vraždí dítě, protože by z toho mohlo vzniknout dítě. Pak je tady ještě další proces, který je trošku nový. A ještě předmětem výzkumu, patogeneze se tomu říká. A k tomu nepotřebujete sperma buňky, spermatické buňky, ale používá se buňka vajíčka ženy. A chemickou stimulací je možné tuto buňku přivést k tomu, že se začne dělit, dělí se dále a dostane se do stejného bodu jako tady. A zajímavá věc je, že tento proces to není nic, co můžeme generovat jenom v laboratoři, ale to je něco, co se vyskytuje zcela přirozeně. A sice některé typy, některé plazy to dělají zcela přirozeným způsobem. Ty jsou schopni se dále množit tímto způsobem bez spermatických buněk toho mužského protějšku. Ještě bych vám krátce chtěla představit indukované pluripotentní kmenové buňky IPS. Možná o tom slyšíte v novinách, protože se o tom hodně píše. V posledních 2 až 3 letech se totiž přišlo na to, že je možné vzít buňky, které jsou diferencovány, třeba buňky kůže, se dostanou ven tedy z povrchu kůže a tady jsou určité genetické informace, které se jim přivedou. To jsou informace, které kmenové buňky automaticky mají, ale v procesu, v kterém se kmenové buňky dále vyvíjejí, se tato informace ztrácí. To znamená, že já tyto hotové buňky, které s informacemi přivádím kmenové buňce, a tyto buňky pak exprimují tyto informace, pak si vyjmu speciálně tyto, kultivují je dál a pak z těchto buňek, které vlastně jsou kmenovými buňkami, mohu indukovat. Jsou to indukované kmenové buňky a z nich pak mohu zase vytvořit jinou tkáň. To je docela zajímavé, když třeba někdo trpí Parkinsonovou chorobou, nebo chci tedy zkoumat tuto chorobu, nebo určité choroby, které se vyskytují v mozku, protože je těžké dostat se k buňkám v mozku. A teď je tady naděje, že výborně, to by bylo možné pak odebrat kus kůže každého pacienta, přeprogramovat je, pak budou mít kmenové buňky těchto pacientů a ty pak mohu zase použít pro určité budoucí terapie. Tak, teď jsem chtěla ukázat pár příkladů. My v Lipsku provádíme výzkum ve všech těchto oblastech, ve všech těchto tématech, máme různé skupiny a já vám krátce vyberu 2. Ta první je chrupavka. Po poranění chrupavky, zná někdo z vás takový případ, který by mohl být zajímavý pro terapii? Myslím, že ještě všichni spíte, ne? Znám mnohé případy, zvláště třeba koleno, když někteří z vás jsou sportovci, vy jste ještě mladí, ale za 20-30 let budete vědět, co to znamená. Může dojít k různým poraněním kolene a tady by bylo skvělé, kdyby se na to vyvinula nějaká terapie. Normálně to vypadá tak, že je tady poškození kolene. Asi bych měla odložit mikrofon, ale nebudu moci, jinak by se to nedalo překládat. Tak máte koleno, kost mezi dvěma kostmi a to se tře vzájemně a mezi tím máme chrupavku, která to má všechno celé ochránit a ta je velmi opotřebována. Většinou toto poškození může nastat v takzvané weight bearing zones, tedy to jsou zóny, které jsou zatěžovány váhou a normální terapie v nemocnici vypadá takto. Vezmou se buňky ze zóny, která není zatěžována touto váhou, to znamená na místech, kde na to nepřipadá nějaká váha. A vyjmou se zde chrupavkové buňky, rozmnoží se v laboratoři a pak se udělá druhá operace, tedy otevře se to koleno podruhé a vezme se taková něco jako náplast, která se přiloží na toto místo, injektují se tyto buňky, musí se hezky umístit, připevnit, aby nesklouzly a to pak se zahojí. Má to své nevýhody, protože zase na jiném místě musím vyjmout chrupavkové buňky a navíc musím dělat 2 operace, takže 2x musím otevřít koleno. Bylo by výborné, kdyby k tomuto tady existovaly už alternativy. A tady jsme v Lipsku zvolili jiný přístup. Chtěla bych vám ukázat tento pokus na zvířatech. Říká vám něco in vivo? Ano, ne?
Tak, některým to říká něco. In vitro, kmenová kuňka, to se vezmou, jsme šli tedy z nádoby nebo se do praxe. Tady jsme vzali příklad ovce, protože je takové hezké zvíře, na kterém to můžeme ukázat. V dalším procesu by se třeba mohlo začít experimentovat s člověkem, pokud se to vydaří. To jsou klinické studie. Tedy tady u těch pokusů in vivo na ovcích se stalo následující. Měli jsme tady ovci, která měla poškození na koleni. To všechno z etického hlediska bylo kontrolováno. Dostali také utišující prostředky, takže to fungovalo docela dobře. A zároveň se izolovaly kmenové buňky MSC, mezonormální kmenové buňky, které se začaly kultivovat a pak se udělalo dvojí. Řeklo se, dobře, vezmeme tyto kmenové buňky, aniž bychom je diferencovali, přivedeme je zase k ovci a nebo kmenové buňky necháme v laboratoři, necháme je vyvinout k chrupavkové buňky a pak je dáme zpátky ovci. To znamená, to se dělá po 6 týdnech a pak se podíváme, jak se chová taková chrupavka. Jak to mohu udělat třeba v laboratoři, nebo jak z kmenové buňky vyvinu chrupavkovou buňku. Začneme těmito buňkami, které se rozmnožují v médiu. Když říkám médium, tak bych chtěla toto uvést jako příklad. Toto je takové standardní médium, který mohu kmenové buňky kultivovat, DMEM, to je anglická zkratka, název, ale existuje jejich celá řada. To jsou živiny, které kmenové buňky potřebují, aby mohly přežít. Pak tomu přidám serum, to je FCS, určitě koncentraci a pak antibiotika, také penicilin a to jsou taková standardní média. A když pak řeknu, že to chci mít z chrupavkové buňky, tak musím přidat tělu určité informace. Například máme tady růstové faktory. A pak ještě potřebují něco jiného, buňky. Buňky potřebují struktury, které mohou růst. Ty buňky tam jenom tak nedopadnou, ale potřebují něco jako matrici, takovou strukturu D3, aby mohly růst, protože v těle nemáme všechno jenom ploché, tady to vzájemně je v interakci. A vzájemně je to propojeno, takže u chrupavkové buňky se řeklo, že by byl výborný kolagen. Mám tady takovou houbičku kolagenovou, která je velice malá, tak 2 cm. Ty kmenové buňky sem vložím a 2 týdny to nechám kultivovat při 37 stupních a o 2 týdny později se to celé velice zcvrkne. Tady nevidíme už ani 1 cm, je to dost tvrdé. A když to z chemického hlediska proskoumám, tak vidím, že jsou to skutečně chrupavkové buňky. A tento konstrukt, ten se pak implantoval do ovce. A vypadalo to pak takto, abych to tedy shrnula. Zde v tomto sloupečku vidíte ony chrupavkové buňky MSC, které jsme diferencovali. A tady vidíte hezky, že došlo k tomuto defektu. Paní řečnice se trošku omlouvá, že je nervózní. A tady jsme viděli onem defekt a tyto buňky se staly hezkými chrupavkovými buňky. Když se na to podívám tady, tak z toho je to taková zajímavá věc. A to z toho jsme chtěli docílit. Je to téměř jako přirozená tkáň. A teď jsem vám ale říkala jen poloviční pravdu. Dokáže si někdo z vás ještě představit, co by tak potřebovali tyto buňky? Potřebuje médium, D3 strukturu, také toto TGF. Ještě někdo? Víte, co bychom ještě potřebovali? Mluvíme tady o chrupavkových buňkách. Co ještě k tomu potřebujeme dalšího? Tak například máme koleno. Jak to vypadá? Jdu, poskakuji. Vedu tady monolog, což je škoda, ale řekla bych, že potřebujete ještě mechanické síly. Je to zátěž, tlak na koleno a v laboratoři máme takový bioreaktorový systém, který se etabluje. Já jsem sebou přivezla takový, musím vám ukázat bioreaktor, tak jak funguje u nás v laboratoři, byl tam vyvinut. Má tady 2 vstupy, sem vstupuje čerstvé médium, staré médium pak vychází ven a tady vidíte magnety, protože uvnitř máme něco jako desku, která vždycky tlačí na buňky a tím vynakládá sílu. Když se na to takto podíváme a rozložíme to, tak médium vchází dovnitř, uvnitř máme takovou komůrku, tady je magnet a tato destička a tady ty malé růžové prvky, to jsou konstrukty chrupavkové a když se na to stlačí, tak tam vznikají mechanický tlak, který působí na buňky. Ještě jsem sebou přivezla další obrázek nebo video.
Opět stejný systém. Máme to v různých velikostech. Přivezla jsem dvě z toho, můžeme si to ukázat. Můžeme to nechat kolovat, takže to modré, to je konstrukt pro buňky, kde mají růz chlupavkové buňky. Pak tady mám onu komůrku, sem vstupuje čerstvé médium, kyslík, všechno, co potřebují buňky k tomu, aby mohly růst, a jinudy to zase vychází ven. To jsou nejrůznější síly, které působí na buňky, tak jak to tady vidíte, na těch šipkách, které procházejí z kolem, se zásobují tyto buňky, a na druhé straně, ale oni procházejí tak, aby buňky uvnitř byly zásobovány médiem, třeba kyslíkem. Já vám jenom co to sagen, wie ten magnet potom začne tlačit zase na tento konstrukt a tím tyto síly mohou začít působit na buňky. Entschuldigung, ich habe meine Bioreaktoren nicht rechtzeitig herausgeholt. Das war ein bisschen blöd. Tak bioreaktor jsem tady přivezla, bych vám ukázala. Jsou to takové malé příklady. Nechám to kolovat, můžete si to otevřít. Tady uvnitř. Tak, mohla bych to použít takhle. Tady. Ach, jetzt, hallo. Teď to funguje. Je to velmi malý model bioreaktoru. Tady je takový políček, to je ze speciálního materiálu, tedy když pracuji s buňkami, tak chci, aby tento materiál neměnil buňky. A aby je nezničil třeba. A to můžete sem takto vsunout, tady mám onu destičku, která pak začne působit na buňky, a když se podíváte sem dovnitř, tak uvidíte tady uvnitř takový malý bod, a tady v tom je konstrukt chrupavkový. To se dá zavřít a pak tady mám ty přístupy, a vstupy a výstupy pro médium, a to též pak ještě máme ve zvětšené podobě. To též ještě jednou ve zvětšené podobě, tady by se dalo z toho v tom kultivovat více konstruktů, a pak by tady byly magnety, které na to budou působit a které budou na to tlačit. Ich gebe dir mal durch. Můžete se na to podívat, nechám to kolovat. Jsem taky jeden. Ok. So. Nur um euch als Beispiel zu... Tak jenom, abych vám ukázal jeden příklad. Existují jiné bioreaktory, ty nemusí mít z tohoto materiálu, ale mohou být třeba ze skla. Tento byl speciálně zkonstruován pro srdeční... Meine Flüssigkeit. Tady mám tekutinu a tady, když to dám chlopeň srdeční, tak se to takto sem zavede. Není to moc dobře vidět, ale tady uvnitř můžeme přivést médium, zvnějšku je médium, a tím tento konstrukt zvnitřku a zvnějšku je zásobován čerstvým médiem a tak to zpracovává. Tak, a teď bych ještě chtěla uvést druhý příklad. A sice kůže. Regenerace kůže. Je tady celá řada aplikačních možností. A je to taky dost složité. Proč? Nevím, jestli znáte, jakým způsobem zkonstruována kůže. To není jenom kůže, má tři vrstvy, epidermis, dermis a hypodermis. Tady máme kořeny vlasů, přívod krve, potní žlázy. A přišlo se na to, že některé buňky, které můžu izolovat, jsou keratinocyty, ty jsou tady v této oblasti, vypadá to takto. A pak se přišlo na to, že ještě existují fibroblasty, tedy jiné. A ty jsou z podpůrné matice a tyto buňky, ty mají podobné vlastnosti jako kmenové buňky. A kde se to dá upotřebit? Tak například při popáleninách. To jsou hezké obrázky, já jsem si říkala, které vám mám předvést, já mám ještě daleko horší.
ale znáte všichni srdeční tady úpal nebo úžeh, ale když dojde pak k skutečným popáleninám, tak normální, to ještě jde léčit normálními mastmi, ale tady dole už to začne být obtížné i pro pacienta, je to velice obtížné, protože úže má mnoho funkcí. Zůstává tady veškerá tekutina, jde o to, aby se žádné patogenní vlivy nebo látky nedostaly do těla, a to je tímto chráněno. A pokud se toto rychle nezahojí, tak je možné, že to může být nebezpečné pro buňky. V nejhorším případě dojde k otravě krve a sepsi a člověk může zemřít. A pak tady máme chronická poranění, například u kuřáků, diabetiků, a nebo také u některých lidí, kteří hodně leží, na zádech se jim pak vznikne takové vředy, které se pak těžce hojí. Co se dělá běžně? Běžně, když mám nějakou popáleninu nebo něco podobného, tak mohu vzít kousek kůže, zdravé buňky, třeba na horní části stehna, a tady mohu tuto čerstvou kůži přiložit na tu poničenou kůži. A tady pak máme různé možnosti, nejhornější vrstvu můžete odpojit nebo také něco pod tím, ale problém je, že musím generovat druhou ráno. Takže se tady zvažovalo, jak bychom mohli vytvořit umělou kůži. To jsou jenom takové případy, mezi tím, že existují různé věci, které jsou částečně klinicky používány, částečně ne. Já jsem vám sebou přivezla toto. Existují rozdíly. Tak za prvé autograft, allograft. Když mám čas nebo když mám pacienta, kterýmuž mohu vzít vlastní buňky a mohu je namnožit, tak tomu říkám autograft. A v horším případě to musím vzít od jiného dárce, protože nemám čas odpovídající, tak se může stát, že tělo vypudí tyto buňky nebo je odmítne. Pak tady máme živé, mrtvé konstrukty, někdy mám buňky, které žijí, někdy mám prostě jenom strukturu, které přidám buňky, tak aby buňky věděly, aha, teď se ze mě má stát kůže. A nebo můžete použít jenom epidermis nebo dermální vrstvu. Ještě k tomu dnes se ví, že je daleko lepší, když mohu dermis také spolu transplantovat, protože ta je velice důležitá pro přívod krve, to se všechno ví. A dnes je to takový bod zlomu, protože dnes se pokoušíme vaskularizovat kůži, tedy vytvářet tkání krevní. A pak jsou tady ještě jiné konstrukty, tady pracujeme se zvířaty, třeba kolagen z hovězího dobytka, což je vždycky velice nebezpečné, protože zvířata mají jiné patogenní látky a nemohu vyloučit, že tyto pak také netransplantují do těla člověka. A teď se dostávám k poslednímu bodu, který bych ráda také krátce zmínila. Tady máme novou koncepci, jmenuje se to tissue engineering, to je vlastně inženýrství různých látek. Máme člověka, vezmeme si buňku, množíme to do buněčných kultur, přidáváme další informace, například TGF-beta, pak to dáme do 3 rozměrné konstrukce a pak to kultivujeme a dáme zpátky pacientovi. U nás v Lipsku pracujeme na jedné věci a to je takzvaný bionický princip. Zrovna před 3 týdny jsem byla v Portugalsku na konferenci a zjistila jsem s radostí, že budoucnost výzkumu jde právě tímto směrem. Nejde ani o to kultivovat nějaké buňky nebo buněčné kultury, ale jde o to, abychom přímo v člověku jaksi vyvolali tu lidskou samotnou. Můžeme dělat různými věcmi, těmi trojrozměrnými konstrukcemi, které jsou docela inteligentní, například to už má nějaké farmaceutické vlastnosti, oni se například velmi pomalu vypouštějí své vlastnosti do člověka. A když bychom tuto část tady mohli vybrat, to je právě část, která je docela nebezpečná. Musíte buňky vybrat v operaci, člověka můžete operovat, musíte toho člověka potom operovat, musíte dodávat do nějaké laboratoře, tam se to namnoží, je to velmi drahé, mohou se tam konat různé změny, které by mohly být nebezpečné pro toho člověka. Je to tedy docela problematický proces, který je velmi náročný a nákladný. A z části to asi nemůžeme používat tak, že by se to používalo všude. Potom máme takovou generaci in situ, to znamená na místě přímo lokální regeneraci. Tady máme takovou klasickou ránu, kde máme mnoho buněk, které přicházejí, takzvané cytokiny, růstové faktory, máme mediátorové buňky. A potom jsme zjistili, že existuje další speciální faktory, které jsou specifické pro každou tkáň, takzvané podpůrné faktory, boosting factors,
které říkají nějaké buňce, ano, tady je to dobře, tady může zůstat, anebo někde jinde to existuje, tady nějaká rána, tady potřebujeme, aby se něco hojilo. Například, když se řežu do levého prstu, tak tělo už ví, že ano, tady na prstu na levé ruce se mi něco stalo a tam se musí něco hojit. Výzkum jde takovým směrem, aby tělo dostalo zpátky původní informace, aby se mohlo vyvíjet zpátky do zdravého stavu. Tady vám ukážu několik pokusů léčeb. Ukážu vám jednoho pacienta, radši vám neukážu první obrázek, tam člověk už nemá vůbec tu patu, tam byla vidět přímo kost. To byl diabetik, který měl diabetickou nohu a už dostal po ukázku vlastně na amputaci. Ten člověk nechtěl ztratit nohu a z toho důvodu souhlasil s tím, že by se podrobil tomuto pokusu a pomocí těchto faktorů a po asi půl roce měl něco takového. Nejenom, že se rána docela dobře zahojila, ale dokonce se vytvořila taky taková nová pata. Člověk dokonce už zase cítí něco. Dříve to bylo tak, že on už vůbec necítil nic a ten člověk může dneska opět chodit do práce. To je pacient z Německa. Pak jsme byli v Mnichově takové dítě, které se spařilo horkou vodou 2. až 3. stupně. Tady máme většinou problém, že pokud bychom to chtěli nechat hojit a léčit, tak většinou je to tak, že člověk vždycky uřízne část té špatné tkáně a snaží se, aby tam potom přišlo něco nového. U těch nohou by to asi nebylo tak složité, ale když byste se takto ranili na obličeji, je to mnohem horší. I toto dítě bylo léčeno a vidíte, že tam na konci vůbec nebyly žádné jizvy po 3 měsících. Něco podobného jsme uplatnili také na kostech. To je 25-letý pacienta, který měl rakovinu. Museli jsme vybrat velkou část té kosti a dali jsme mu takovou náhradu s těmi podpůrnými faktory. A po 2 až 3 měsících to vypadalo takto. Vidíme už to jenom velmi lehce. Vypadá to vlastně skoro jako zcela normální kosti. Tomuto pacientovi dneska se daří dobře. Tak máme ještě další věci, na kterých pracujeme. Například jsme dělali pokusy na psech pro regeneraci nervů. Už jsme měli 3 psy, to bylo v Drážďanech. Psi, které se ranili na páteři, oni měli být uspáni, protože vlastně byli zcela ochrannutí a potom byli ošetřeni tuto terapii a v současné době mohou opět chodit. To je velmi vzrušující a samozřejmě na to musíme dále pracovat, aby se to dalo jednoho dne možná používat také na lidech. Samozřejmě to nebude tento pes, to je můj pes. Někdy pracujeme také na koních. Koně mají často různé nemoci vazů a týká se to zejména těch závodních koní, které jsou velmi drahé a samozřejmě majitelé mají zájem o to, aby koně byly co nejdříve zase zdraví. Tak všechno tady vděčíme tomuto velkému týmu. Máme mnoho různých součástí. Pracujeme na chrupavce, na játrách, na kůži a nyní už jsem otevřena pro vaše otázky. Tak, jedna věc. Kdo ví, co s tím vším má ten komodský varan? Samozřejmě si ty lenty vydám i sama. Nikdo nedává pozor? Tady si někdo chtěl medici chymant? Prosím mluvit do mikrofonu potom. Přesně tak. Právě ten patogenní proces. Děkuji za spolupráci a slavnostně mohu předávat první cenu. To si pak můžete rozdělat. Takže máte-li někdo otázky, tak se ptejte. Takový příklad. Co si myslíte o tom, že bychom vytvořili celé orgány?
to je taková vize. Kůže je sice taky takovým orgánem těla, má, děme tomu, jiné orgány. Myšlenka spočívá v tom, že vezmu, děme tomu, kmenovou buňku a neudělám z toho jednu buňku játerní, ale třeba celá játra. Myslíte, že by to fungovalo? Co si o tom myslíte? Prosím. Můžete mluvit i česky, prosím, do mikrofonu? Ja. Gut, also ich glaube, dass man ein großes Problem hätte. Die Organe müssten ja an verschiedenen Strukturen wachsen. Wahrscheinlich müssten sie auch beansprucht werden. Ein Herz zum Beispiel ist ja ein ziemlich kompliziertes Organ. Und wahrscheinlich könnte das Herz nicht einfach so entstehen aus den einfachen Zellen, die bloß einfache Schichten bilden. Wahrscheinlich müsste man erst eine Konstruktion haben, die auch beansprucht werden müsste und dann könnte es wachsen. Děkuji. Velmi zajímavý příspěvek. Máte celá pravdu. Samozřejmě jednak potřebujeme vůbec tu trojrozměrnou strukturu, to je docela složité. A potom je další problém, to je takzvaná vaskularizace. Všechny orgány totiž mají různé cévy a to je velmi důležité, abychom měli přesné cévy, které dodávají jednak živiny, tak potom také ty kmenové buňky. A z toho důvodu například chrupavka se léčit nemůže, protože chrupavkou neprochází žádné cévy. Tam nepřichází žádná taková chrupavka, když je jednou zničena, tak je zničena navždy, na celý život, protože nemáte žádné živiny, které už do té chrupavky plynou. To je další problém, který máme také u těch orgánů. Nemůžeme vytvořit celé orgány, pokud nejsme schopni dodávat cévy a krev tak, jak to chodí v těle. Děkuji. Děkuji. To byl zajímavý příspěvek, o tom jsem nemluvila. To byla pouze ta první folie. Ano. Bohužel to je další důvod, proč terapie pomocí kmenových buněk ještě nefunguje velmi. Leukemie nebo jiné konstrukce. Kmenové buňky mají takovou vlastnost, že mohou vytvořit nové kmenové buňky. To může být kriticky tehdy, pokud to začne růst nekontrolovaně. Potom bychom z toho měli nádor až rakovinu. A jakmile to ještě nemáme pod kontrolou a nemůžeme být si úplně jistí, že kmenové buňky, které jsem namnožila, to je taková vize například u Alzheimera, když buňky umírají, potom máme takovou vizi, že stačí potom dávat několik kmenových buněk do mozku a potom by z toho dorůstaly nové mozkové buňky. Na druhé straně musím zajistit, že kmenové buňky nezačnou růst nekontrolovaně, aby z toho nebyl nádor, aby kmenové buňky tam zůstaly. Já samozřejmě nechci, aby náhle, dejme tomu, v mozku začala růst nějaká kost nebo něco jiného. Tak toto musím všechno zajistit předtím, než mohu začít pokusit na lidech. A tady máme velkou výzvu před sebou. Tak, nevím, jak jsme na tom s časem. Máme ještě nějaký čas, 10 minut. Prosím, mluvte do mikrofonu. Ich hätte auch eine Frage. Folgende Frage. Gibt es schon Versuche mit Stammzellen, die in das Hirn eingeführt worden wurden, zum Beispiel bei Alzheimer oder ähnlichen Krankheiten? Ano. Někdo už to dělal. Samozřejmě u těch zvířat už to dělají déle, ale některé kliniky to dělali i na pacientech. Nicméně to byly zvláštní případy, že pacienti s tím museli souhlasit výslovně a je to spojeno s velkými riziky. Výsledky jsou velmi různorodé, jsou to jenom jednotlivé pokusy a nemůžete z jednotlivého pokusu konkrétního člověka něco zobecnit pro všechny lidi. A všechny tyto kliniky by byly zavřeny. Dříve nebo později se tam něco nepodařilo, pacient zemřel a z toho důvodu musely být tyto kliniky zavřeny. Takže to zatím se nenabízí standardně. Zejména u toho mozku je to nejkritičtější věc. Samozřejmě mohu zkusit něco na kůži, tam mohu něco dávat. Tam nemám tak velké riziko, jako kdybych něco přímo dávala stříkačkou do těla. Ist die Forschung eigentlich auch? Ja,
Je výzkum u šlach také možný, protože když dojde k nějakému poškození šlach, tak je to taky možné, a nebo je to stejné jako u ostatních orgánů? Ano, právě v případě šlach, tady to děláme ty pokusy na koních, i výzkum, protože tady toho hodně může být poničeno. A je to taky taková tkáň, která může být velmi negativně ovlivněna a nehojí se tak dobře, ale musím přiznat, že nejsem úplně expertkou v této oblasti, protože se to dělá u koní, ale to jsou pak veterináři, a takže to tak úplně nevím. Ale pokud tě to blíže zajímá, tak si o tom můžeme promluvit a mohu ti třeba nějakou literaturu dodat, budeš-li chtít. Okay, na sonst, A jinak mohu jenom krátce říci něco o tom, jak jsem se dostala do tohoto výzkumu kmenových buněk. Já jsem původně z Rakouska a studovala jsem biotechnologii, a když jdete do směru molekulární biotechnologie, tak je to molekulární biologie nebo biotechnologie nebo biologii musíte studovat. A pak už to jde dost rychle. Když se proto rozhodnete, že budete dělat nějakou praxi například, tak je nejlepší, když jdete na univerzitu. Oni mají velmi dobré struktury k dispozici, takže se to můžete naučit. Například biologie kmenových buněk má co dělat s buněčnou kulturou. Musíte se naučit, jak zacházet s buňkami. Když například dostanu injekci s kostní dření, tak nemůžu jenom tak říct, aha, tak to dám někam na stůl, no tak hodím, to nejde. To může dojít okamžitě ke kontaminacím, protože všude v našich prostorách, když mluvím, tak jsou tady částečky, ta patogenní bakterie, které se tady vznášejí, a může dojít velice rychle ke kontaminaci a to se může zničit. Takže jsou tady speciální podmínky, za kterých se pracuje, speciální proudy vzduchu musí být zajištěny, zvláštní teploty musí být dodrženy, no a pak se pracuje s touto kulturou. A existuje celá řada aplikačních možností. Můžeme říct, že to třeba budu dělat blízko klinice, jiní chtějí dělat základní výzkum zase v Německu. Například existuje celá řada soukromých, nejenom státem podporovaných struktur, ale a zařízení, ale jsou to soukromá zařízení, například Institut Maxe Plancka, pan profesor Willinger je odtamtud, který bude mít další přednášku, nebo společnost Fraunhofer Institut. Existuje taky celá řada firm, tak jak jsme viděli tady na příkladu kůže, tak v Evropě trh ani není na tom tak špatně, ale hlavní věc, silný výzkum přichází z Ameriky. V Evropě ten trh je trošku soustředěn na Velkou Británii a Německo, tyto dvě země hrají velkou roli. V Praze nevím, kolik firem existuje v oblasti tissue engineering. A když chcete, tak si můžete chatat licenci, ale tady musíte hodně pracovat s úřady na evropské, národní úrovni. To vyžaduje velmi specifické požadavky a kvalifikace a musíte s nimi všemi komunikovat, protože takovéto terapie, to je velmi silným způsobem regulováno, protože bezpečnost pacienta je vždycky v popředí všeho. Pharma marketing, to je taky docela zajímavá oblast, protože tam to zase funguje úplně jinak, to je úplně jiný marketing. Když studujete ekonomiku podnikovou a řeknete si, že půjdete do farmamarketingu, to většinou dělají lidi, kteří třeba studovali farmacii nebo biologii a mají speciální znalosti a vědí, co je důležité při tom, když chcete dávat tyto produkty na trh, které jsou silně regulovány. Lékařský produkt nebo nějaký lék nemohu jen tak prodat na trhu, jako třeba gumové vedlítky. Takže je tu celá řada možností, jak toto aplikovat. A je to velmi zajímavá oblast, která expanduje, což je logické. Dnes jsem tady přes takzvanou výzkumnou burzu. Je to tady dole v rohu, malinký písmem. Je to taková platforma, která existuje v Německu. A tady se skupují badatelé, to, co se děje v oblasti výzkumu. A tady nemluvíme pouze o výzkum ve zdravotnictví, to může být fyzika nebo nějaká jiná chemická oblast. A badatelé se mohou spolu s třídami, se školami, se zainteresovanými začít spolupracovat a spolu s nimi mohou si přiblížit tento výzkum, ke kterému dnes dochází, tak, aby to celé bylo praktičtější, aby to mělo logiku. A tak jsem proto dnes taky a mám velkou radost, že jste mě pozvali a děkuji také organizátorům za to, že to uspořádali. Děkuji.